Doprava dříví v České republice probíhá po lesních cestách i veřejných silnicích. K odvozu dříví se používají silniční táče s návěsy, přívěsy nebo polopřívěsy s opleny. V České republice je v současné době téměř 1400 km dálnic a 54 500 km silnic. Ve světle těchto čísel může být pro někoho překvapující, že síť lesních cest pro odvoz dříví je tvořena téměř 39 000 km. V období let 2007 až 2020 byly vybudovány nebo rekonstruovány v lesích nestátního sektoru za podpory dotací Evropské unie a České republiky lesní cesty v celkové délce 1770 km. Další lesní cesty vybudovaly státní organizace v rámci vlastní podnikatelské činnosti. Vozovky lesních cest jsou tvořeny ze dvou základních vrstev, konstrukční krytové vrstvy a podkladní nosné vrstvy. Více jak polovina délky lesních cest v České republice má asfaltový kryt. Zhruba třetinu celkové délky lesních cest tvoří lesní cesty s nestmeleným krytem, tedy například cesty štěrkové a prašné, na kterých kamenivo vrchní krytové vrstvy není spojeno cementovým ani asfaltovým pojivem. Ty jsou zároveň velmi oblíbené pro cyklisty. Na Fakultě lesnické a dřevařské České zemědělské univerzity v Praze si uvědomujeme, že kvalitní projektová příprava stavby lesní cesty má zásadní vliv na účelně vynaložené investice i na její dlouhodobou životnost. Proto se lesním cestám věnujeme v rámci studia i vědy a výzkumu. Některé projekty realizujeme přímo v lesích České zemědělské univerzity. Velký důraz je kladen na bezpečnost provozu, zejména na sjezdech ze silnice na lesní cestu. Pro podkladní vrstvy a do podloží lesních cest se dlouhodobě využívají moderní materiály, jako například druhotné suroviny, betonové drtě a strusky a geosyntetika. Samozřejmě vždy s předepsanými atesty. Lesníci pravidelně kontrolují stav a kvalitu vozovek lesních cest. Udržovaná lesní cestní síť je důležitá pro hospodaření v lesích. Významným způsobem se však také podílí naplnění rekreačních funkcí lesa. V České republice je vjezd motorových vozidel do lesa zakázán. Lesní cesty primárně využívají majitelé a správci lesů pro svoji hospodářskou činnost, prevenci lesních požárů a usnadnění monitorování stavu lesů a jejich ochrany před škodlivými činiteli. Dále mají zásadní význam pro záchranu životů či majetku, umožňují záchranným složkám dostat se efektivně a včas k místům lesních požárů a ke zraněným osobám. To by si lidé měli uvědomit, zejména v houbařské sezóně, kdy auto turisty nebo houbaře zaparkované na lesní cestě nebo u vjezdu do lesa znemožňuje průjezd záchranářů či hasičů. Péče o lesní cesty je klíčovým prvkem udržitelného lesního hospodaření. Moderní materiály, nové technologie a současné vědecké poznatky umožňují stavbu, užívání i opravy lesních cest s nižšími environmentálními dopady, což přispívá k ochraně přírodních zdrojů a k udržitelnému a efektivnímu užívání všech funkcí lesa.